Čaues ahoj! Čest a sláva všem marveláckým fanouškům. Mysleli jste si, že třeba Thor, Hulk, Falcon, Nick Fury nebo tenkrát Black Panther si svoje kaskadérský kousky dělali sami? Tak tyhle zrovna. Ani náhodou. Ani blbej kopsvotočkou. Yeah. Nicméně jsou i takoví, kteří si ty kaskadérský kousky dělají výhradně sami, až do té chvíle, než tím začnou porušovat smlouvu. Protože herci z Marvelu jsou hodně hlídaný smlouvama, o čem si za malou chvilku něco řekneme, tak právě jsou i meze, kde jejich kaskadérský hranice končí. Já jsem se tady snažil udělat si taky takový jako kaskadérský kousky. Nicméně pokud by vás opravdu zajímalo, jaký kaskadérský kousky jsem musel podniknout třeba pro natáčení svých videí na YouTube, tak tady je moje osobní zpověď, taková jako brožura nebo miniknížečka k mému YouTube a najdete ji jako součást merče v popisku videa. Kromě toho je součástí merče i DVDčko s revivalem klipem života, mým prvním autorským filmem. No a jestli i tam byly zapotřebí kaskadérský kousky, na to už se musíte podívat. Každopádně teď, ještě než začne intro, tak stihněte kliknout na odběr, ať vám žádný další video neunikne a možná se můžete podívat na můj Instagram nebo Buy Me a Coffee. Pojďme na to! Na úplný začátek bych rád zmínil, že tamhle tu svítící helmu, což je součást modelu Ironmana, k ní už máme i obě dvě ruce a část nohou. Jo, je to tak. Tenhle ten model se skládá a teď třeba, protože my to máme součástí předplatného, nám přišla s tím i powerbanka. Vidíte ji tamhle na tom stolečku, je vlastně za Thorem nebo vedle Thora a taky skládáme pomalu už i jako podstavec, na kterým ta figurína, ta vlastně maketa, jak to máme... Ten Iron Man bude stát. Více o tomhletom modelu najdete v tomhle videu, tak si na něj klikněte, ale teď už nezdržujme. Pojďme si říct něco o těch hercích, kteří jsou Avengers i v reálném životě. Neznamená to ovšem pouze kaskadérský kousky. Tím, že herci podepsali smlouvu s Marvelem, se zavázali tomu, aby i v reálném životě, co by ne Iron Man, ale Robert Downey Jr., aby on sám byl vlastně hrdina. Díky tomu, možná by to zvládal i bez té smlouvy samozřejmě, ale díky tomu třeba on přispívá na nemocné děti. Hulk Mark Ruffalo zase podporuje indiánský vesnice. Yeah, Mark Ruffalo! Scarlett Johansson, Země třetího světa. Nicméně nesmějí dělat nic jako extrémně nebezpečného. Ani na place, ani v reálném životě. Proto třeba si je Marvel, pokud mají s nima podepsanou smlouvu ještě na další filmy, tak si je hodně hlídá. Hodně jsou i omezovaný, co se týče fanouškovských setkání, protože nikdy nevíte, co se může stát a Marvel je na tohle opravdu bez. I tohle můžou být strasti hrdinského života. Kromě teda tvrdých diet a každodenních tréninků. Každodenně třeba 2 hodiny denně trénujou na to, aby jako vypadali na své postavy. Byť třeba Chris Hemsworth, Thor, svoje triky nedělá, tak jsou i takoví, kteří ano. Prvním z nich je rozhodně Tom Holland, Spider-Man. Tom Holland si dělá všechny, většinu, řekněme všechny, kaskadérský kousky sám. On má totiž gymnastickou a atletickou průpravu, dělal si kaskadéra vlastně už ve více filmech a hrozně ho to baví, baví ho ty skoky spidermanský a tak dále a tak dále. A pokud si náhodou jako už s něčím opravdu neví rady, tak jde za kaskadérem a nechá si od něj poradit, jak to má udělat. A teprve potom se nechává střídat. Všechno to samozřejmě, ale jak už jsem zmiňoval, hraničí s tím, aby to nebylo nebezpečný. Což znamená, že pokud by Spider-Man měl skočit z 20-metrový vejšky, dopadnout prostě, ačkoliv na lanech, ale dopadnout do papírových krabic, což se občas stává, tak Tom Holland tohle dělat nesmí. Chris Evans, Kapitán Amerika. I on dělá své kaskadérské kousky, nicméně řekl bych tak ze 60%. A to z toho důvodu, že Kapitán Amerika je vlastně svým způsobem obyčejnej.
obyčejný člověk a bojuje pomocí rukou, štítu, takže to všechno se dá naučit a je to v rámci nějakého bojového umění. Pokud ale nastávají takový ty jako přemety a salta ve vzduchu, tak to už samozřejmě Chris nedělá. Robert Downey Jr. Ano, i Iron Man ovládá nějaké kaskadérské kousky, byť ovšem jich ve filmu nemá tolik. Ale s tím ovládá bych trošku brzdil. Při natáčení třetího Ironmana se mu povedlo zlomit si kotník. A to z toho důvodu, že nechtěl naskoušet předem svůj jako pád na takovou velkou plošinu, respektive seskok, že jo, on tak jako vždycky dopadne prostě ironmansky. No a on to nechtěl zkoušet dopředu, náhodou se mu to nepovedlo a zlomil si kotník, čímž asi na 5-6 týdnů celý natáčení zastavil. A to se prodraží. Odvážných chlapů už moc nemáme. Respektive tímto jsme skončili. Dáme si ženský. Úplně nejaktuálnější momentálně prostě pořád jede Elizabeth Olsen, Wanda Scarlet Witch. I ona si dělá veškerý kaskadérský kousky sama. Nemluvím o tom, jak používá magii, jo, to jsou pohyby rukama a když to jo přeženu, není to nic složitýho. Nicméně ona lítá a lítá na lanech a vždycky lítá sama. Hodně podobně s tím létáním a s bojovým uměním je na tom i Brie Larson, neboli Captain Marvel. Kapitánka Marvel, ačkoliv nejdřív nechtěla dělat všechny ty kousky pro natáčení prvního filmu sama, tak nakonec se rozhodla, že to zkusí a asi po týdnu natáčení prostě vystřídala svoji dublérku, stunt double se tomu říká, a to je vlastně člověk, který je hodně podobný tomu herci, nicméně ho zastupuje, aby nebylo poznat, že to jako není ten herec, jo. Brie Larson se tedy po chvíli rozhodla, že všechny ty kousky bude dělat sama a co by já jako fanoušek rozhodně nelituju. Scarlett Johansson. Teď se zarazili ti, kteří pořád ještě nevědí, jak se tohle jméno vyslovuje. Na to vás odkážu na tohle svoje video a na něj si klikněte a tam máte výslovnost nejen Scarlett, ale dalších spousty zahraničních celebrit s poměrně složitými jmény. Skyo! Jaký tak jako se zkráceně říká, nebo skačou, že jo? Tak ta taky dělá všechny svoje kaskadérský kousky sama, výhradně bojový umění, protože trénovala Muay Thai, Krav Magu a takovýhle. Všechno se to naučila a všechno to skvěle využila při natáčení už několika filmů. A já se strašně těším, až se od 9. července potkáme v kinech na Black Widow. Dámy a pánové, jsme u konce. Ještě bych možná zmínil, že co se týče těch smluv u Marvelu, jo, byť samozřejmě to nejsou veřejné věci, tak tahle zrovna je veřejně známá, a to ta, že herec u Marvelu nesmí hrát u konkurenčního vesmíru DC. Což je logický. Ovšem staly se i věci, že tam hrajou. Všeobecně známý fakt. Ben Affleck, dnešní Batman. Vlastně už ne tolik. Tak dřív byl u Marvelu jako Daredevil. Ryan Reynolds, který naopak teď působí u Marvelu jako Deadpool, tak dřív, a s tím hodně rychle praštil, byl co by Green Lantern u DC. V DCčku se taky minuli třeba Natalie Portman nebo Hugo Weaving, Jane Fosterová a Red Skull. Tihleti dva spolu hráli třeba ve filmu V jako Vendetta, což je také na bázi DC. A momentálně se od Marvelu k DC přesunul, doufám, že to řeknu správně, Idris Elba. Je to Heimdall. Nicméně tady už se můžeme asi spokojit s tím, že Heimdall, co by postava, zemřel, že jo? V Avengers Infinity War, tuším. Tak tam hned na začátku jeho postava umřela, což asi dávalo právě Elbovi možnost, aby přešel do sebevražedného oddílu 2, na který se taky moc těším. Těším se i na to, že mi dáte vědět do komentářů, jak se vám tohle video líbilo. Budu se těšit, že mi dáte taky like nebo odběr, což je hrozně důležitý. Jsem strašně rád, že naše komunita už se rozrůstá a doufám, že bude víc. Na další video se určitě můžete těšit v brzký době. Mějte se pěkně, užívejte krásného počasí a až zase budete mít čas, sedněte k YouTube a uvidíme se u dalšího videa. Čau, ahoj!